OK, takže zatím všichni učíšné druhy, tady je Vedra, vítám vás u další epizody ze hry Terraria s Maxem. A moment, čus! Cože? Cože? Co jsi to udělal? Konečně! Lidi, Max našel Magic Mirror. Posledně jsme ještě hráli chvilku za kamerou a pak se mi se podařilo najít Magic Mirror. Kamo, já jsem otevřel 10 čestek minimálně, já jako trochu hrál. Ale pak si mám tady pro tebe pár věcí, mám tady za první. Počkej, ty máš 300 životů, o, tak to pro tebe nemám nic v tom případě. To pro tebe nemám nic, OK, já jsem myslel. Máš ty? A jo, 320, počkej, máš? No jsi teď, na řadě? No ne, teď jsem byl já na řadě, protože jsem se ho našel, že jo? My jsme měli stejně. Hele, ale, našel jo. jsem jojíčko, hard modový, strong hellfire se to jmenuje. Wow. A padlo mi úplně na random z nějakého moba v mushroom biomu, ty takže hele, tady ho máš, mrkni na to, podívej se, jestli to bude... 43? What? Jako na jojo to je kámo, dost dobrý. Kámo, tak to je... Na tak jojo to je extrém. Celkem masakr. A má to dobrý knockback jak svině, takže počkej, hej. A ten warrior emblem budeš používat nebo ne, když máš to? Ne, já mám... A jo, ty už jsi ho vlastně dával. Warrior Emblem jsem ti dal. Tak jo, tak já si ho aktivuju. Oh, už ho mám. Místo Obsidian Skalu si to vezmu. Kámo, tak tohle extra, to je šílený. Nice. A nemůžu mít dvě jojíčka, že ještě? Jednu věc. Musíme získat jedno NPCčko, co to prodává, tu glavku. Ale hele, koukej, co mám. Mm-hmm. Posím. Ano. Wow. OK. Tři tečky. Víc ode mě nedostaneš. To je všechno, to je legálně všechno, co ode mě dostaneš. Vypadni. Počkej, já tady mám svůj soukromý čas teďka, OK? Wow, to by se nelíbí můj poštář. Tady s Dešonem. Wow, ne! OK. Už to nechci ani jednoho slyšet. Sakra, dobře, já se tohle to budu pamatovat. Já se tomu pamatovat, pak se jestli ti nelíbí tohle. Prosím tě, a z čeho se dělá mini shark, ale jako kdyby a ta vylepšená? Nevíš, nepamatuješ si to přesně? Mega shark? Myslím? Mega sharka. Mm. Mega shark se dělá z mini sharka a soulu z těch bossů. Oh. A možná na to ještě potřebuješ nějaký titanium. Počkej, já si pamatuju, že já jsem používal mega sharku na to, když poprvé zapil planteru, ale je možný, no, že to planteru, asi... No planteru jo, 20x soul of might, což padá z bosu, potřebuješ 5 shark minů. A ty souly se zabijou, teda všechny ty souly dostaneme, jakmile zabijeme nějakýho hard mode bosse, že? Jo, což asi bude to očko. Mi padlo mechanical eye, nevím kde mi to padlo, někde v dungeonu. Hej, já jsem fakt zvědav, jako kdy zabijeme poprvé to oko, protože my nemáme žádnou dobrou zbraně ze zemí. Máme, já si myslím, jo? Že s tímhle, co máme, už ho máme podle mě možnost zabít docela bez problémů. Ale podle mě, co ještě musíme udělat, že ještě si musíme trošku aspoň upgradeovat náš set a získat aspoň 400 životů. A pak bychom to měli dát, když se dáme pojďáky. Hej, to je pravda, půjdeme do džungle dneska. Posledně jsme skončili v džungli, asi můžeme jít dneska znova do džungle. Já bych mám to jojo, tak ho musím vyzkoušet. Docela v pohodě věci, jsem si udělal už kobaltový set na rangera, takže tam mám šanci 20% na to, že mi to nespotřebuje munici, takže vlastně 4, 5, jo, viděli jste, že jedna z těch střel mi to neskonzumovala, takže... To je dobrý. Já přemýšlím, že to jo, bude lepší než to, co mám, ale asi jo, tam hlavně nevyužívá to žádnou munici, víš co, žádnou manu nevyužívá. Jo no, prostě máš to neomezený. Kamo, to je tak daleko, ježiš, to mi neříká, že tam jsme. Jdeme do džungle, takže se vám ozveme, až budeme někde trošku hloubš v džungli. Ježišmarja, kámo, co je to tady za assault? Kamo, tohle je hrozný. Já jsem rád, že mám to jo, ale jako i tak mám pocit, že budeme mít tady trošičku problémy. Oh shit, ale jako dává hodně to jo. Naštěstí díky bohu, že to jo mám, kámo, já fakt nevím, co bych dělal, protože jako ta střelná zbraň, kterou mám, je sice pěkná, ale jako nedává to takový ten rázný damage, který já teďka potřebuju. Jo, je fakt silný. Já si myslím, jako, že to by nám dost možná mohlo pomoct u těch bossů, ale to se těším, až to zabijeme. Stejně bych jako radši ještě to očit, co je to tady za tu kytku. Je někde bude vchod, ne? Jo, tady je vchod. OK. Já bych šel ještě dál, protože předtím jsme šli tudy. Já jsem se podíval, že tady ještě není nějaká další díra. Jo, OK. Wow, hele, kytička. Oh shit. Dobrý. Nice, OK, už to začíná být fakt taková ta pravá džungle. Můžeme ještě stále nemáme nalezený temple, ne že bychom ho nějak potřebovali, temple je až po planteře, ale stejně jako, víte co, hodí se vidět, kde to je. Temple je hodně zábavný, no. Ta voda tady všude, tam je tak strašně štve. Tady už končí džungle, OK, tak musíme jít tam tou dírou, bohužel. Ale tam ta díra byla v pohodě, já vím, že my jsme se potom dostali, nebo ty jsi umřel a já jsem se dostal potom jako kdyby hodně daleko. A nebo si dostal... můžem vyvrt na svojí. No, já si myslím, že tam ta byla dobrá. Jak odletěla ta ryba, ne? Jo, no. Můj bože, dávají za 80. Já nemám žádný poťáky, kámo, to je pruser. O ne. A jo, to ty dáváš ten damage, já ho moc nedávám. Ty 80 dáváš ty. Ty jsi tak strašně silný. Já nebo se mi to zdá. Jo, už vybrá. Šestka, OK. No, já jsem strašně silný, no, ty jo, mám 40 životů. Ty dáváš za 90 kryty, sakra. Nedávám, kámo, což ty. A jo, to jsem já, aha. Želvička se na nás přišla podívat, počkej, Baxi, mám problém. Já nechci s želvičkou mluvit, já ji nemám rád. Okej.
Zařídil jsem to. Kamo, oni dává za 90 podělaný. Kamo, já možná zemřu. Já ne. Možná... Neumírej, vedry, sakra. Kamo, já mám jenom houby, já nemám poťáky, sakra. Ach jo, chceš nějaký dropnout? Počkej. Tak já ti dropnu, ale pojď první zabít tady tyhle věci. Oh, můj bože, já mám 20 životů. Pojď sem, vedry. Ano. Počkej, jak se dropuje polovina. Jo. Kamo, tak to bylo fakt bofous. Dělej. Dělej. Děkuju ti. A já mám. To dropnul, sakra. Cooldown 40 vteřin. Tak pojď. Tak pojďte, parchanta, já ti ukážu. Oh! Oh, já zde fakt ležit bojím. Hej, to jo, má úplně brutální range. Hej, tady dolů, pojďme, tady máme naší manhole. Jo, manhole. Doufám, pojď opatrně. A pojďme tady kopat až úplně dolů, pojď. To bude lepší. Jako tam už jsme byli, ale. Já vím, no musíme ještě víc, tady potom takový jeden obří areál, no uvidíš. Kámo, ne, špatná zlá meduza, kámo, já se nemůžu hejbat, proč jsi mi nepomohl, kámo, ty tam zabíjíš slimy. Kámo, já jsem ti pomohl, sakra. Wow, lidi, já nevím, proč s tím člověkem tu terárii hraju. Proč tě nadáváš? Nebuď na mě hnusnej. Ne, fuj, pavouk, o můj bože, okej. Nemáš rád pavoučky? Jsou roztomilý, ale mám je rád prostě pryč a nebo mrtvý, no, to jsou takový dva stavy, které tě vezmu, okay. Ale ježiš, proč už mám zase 60 životů, když jsem sem teprve přišel, já nevím, kámo, okay. Ty jsi fakt magnet na ty smrti. Já jsem tak jo, pojď, tady už začíná ten areál hlavně. A počkej, teďka... já si chci vzít své peníze, které jsem tady nechal, okay. Tak, ber dobrý. Ber si úplně všechny, jsi spokojen? Dobrá, tak jdeme. Moje 4 silvery mám zpátky. A tady jsme posledně zemřeli někde, že jo? Jo. Tady je ta trati, já bych šel podél té trati a šel bych se... tam je orakum. Pojďme něco vzít. Orakulum, mocné orakulum. Kamo, to si děláš ze mě srandu. Co tě zabilo? Já použiju podku. Já jsem se do ničeho nechytl, protože tady všude tma. Já si myslím, že nepoužiješ podku, upřímně. Já upřímně si to myslím, že ji nepoužiješ, protože já mám tak málo životů. Nebudeš umírat. Dobře. Zakaž si to. Zakaž si to. Kamo, já fakt nevím, co mám dělat. Já se tady jako bojím baxi bez tebe, OK? Já si myslím, že džungle teďko v této fázi není pro nás, já vůbec nechápu, proč tam lezeme, jako na co se tady já taky přijím. No tady je hodně věcí, že jo, tady jsou ty srdíčka, jsou tady ty čestky, které můžeme vzít, je tady celkem dost oru, který můžeme taky nabrat. OK. Jako pro nás ideální teďka podle něj bude ten mechanical eye zabít, no. Oh shit, tady to jsou ty slabší, to je v pohodě. Já upřímně jsem začal farmit shardy v tom červeném biomu, abych si z nich udělal lightsaber. Jo. Takže, jo, mimochodem, hele, počkej, tady je strom, kámo, tady je strom a dole je čestka. Oh, jsem v té čestce, Anklet of the Wild. Není trapka nějaká. Oh, kámo, ten potřebujem. To tam bylo? Ten budeme potřebovat na jeden, tohle zatím to dává jenom 10% movement speed, ale pak to můžeš nakombit. A suspicious looking eye, no, takže to je blbost úplná. Ale jo, cute, nice, našli jsme... Hej, pojď tady jsem dál, kámo, tady je další medusa sice, ale pojďme, tady něco určitě vymyslíme. Něco tady vymyslíme, dobře. To jsou kořeny tohohle stromu, mám pocit teďko. Okej, počkej, udělej tady nějakou dírku, aby jsme tam mohli vystřílet, ale aby nás nezabila ta meduza. To je v pohodě. Kde je meduza? Tam byla meduza právě vzadu. Já se meduzy stále bojím. Meduza je plet, oh, jo. Jako když budeme takhle dva pohromadě, tak jsme v klidu. Oh, tam je šestka, tady... nechceme vzít? Bacha, trapka. Trapka. Kámo, já ty trapky nestáším. Dobrý, hele, jsme v pohodě. Já se bacha dolů spíš. Já se snažím, musím jít dolů a šikmo. A tohle vypadá jako ten dungeon ten, víš? Kamo? Já to nemůžu vytěžit! Co to ne. Je? Ne. Kamo, to ještě, to je ten úplně ten ornichalkum, že? To je ten nejdražší or, nebo jeden z těch nejdražších. Tak co tam je? Máme. Stuff of regrowth, ok, to je pěkně k ničemu. Je to dobrý? Kamo, tady ještě je ten ornichalkum a my ho nemůžeme vzít. Rich mahogany leaf one, consumes places rich mahogany leaves, what? To je zajímavý, ok, tam jsou nějaký... Zkoušej. To byly docela zajímavé věci. Hej, pojďme se dál podívat, teď už ještě něco bude. To je hustý, to je stavka, co dokáže... No. Co dokáže placeovat dřevo, wow, ok, to je užitečný. Stavka, co dokáže doplacovat dřevo, můžu ní vysvětlit, čemu to máme. Když se tady no, tohle. Tušení, ale k něčemu to určitě bude, lidi, chápu, kamo, že mi to chcete napsat. Nepůjdeme sem dolů, nebo kam chceme teďka? Kamo, já říkej. Tady vidím ještě nějakou rudu, tak já ji vezmu. A, protože to je jo, to je, za kterou já jsem minule umřel. To je orichalkum, to ještě potřebujeme. No, kamo, jo, tady jsou jungle beti, to jsou takový malý parchanti, ty jo. Wow, ok, spadl jsem, kamo, jsem skamenělej. Já nechám, proč jsem skamenělej, já jsem tu meduzu vůbec nikdy neviděl tady. Nebo to nedělá medu... někde je. Kámo, tady je spike jungle slime, myslíš, že to dělá on? Je to možný, to jo. Já fakt kamo, já tady furt všechno by... Já se snažím všechno tady zabít, kámo, ale... Meduza. Kamo, já nechápu, jak žiješ. Ti říkám fakt jako zcela upřímně. A. Kamo, bacha. To po tobě někdo hází, že? Kamo, to je... Ne.
Kamo, já tam, okay. Já to jojo nedám víc daleko, já musím trochu víc zapnout. Kamo, tam je ten, tam je No Eyed Willy. Běž ho zachránit dolů. Tak pojď kamo, vem si wormhole. Vem kamo, si wormhole. Já mám pocit, že to je ten borec, co prodává tu glovku na dvě joja. Dělej! Myslím si to, ale nevím to jistě, nevím to jistě, kamo. Please, vem si sebou spoustu peněz a pojď zpátky. Jak spoustu peněz, my ho musíme zachránit. Jo, to je on, kamo, já to cítím z něho, já cítím tu auru, kamo. Tu auru toho, že budu zabít všechny bose. Cítíš auru, jo? Kamo, jdem? Balls deep, nebo ne? Počkej, tam tomu rychu musíme zemřít, prosím. Shop? No. Jo, je to on, kamo, kamo 50 kupno. Goldů. To prdele. Jako já pak? To můžu koupit, no, já mám platinu. Ty máš? No, aha, vlastně. Tak kup, ber. Green counterweight, ty jo. Hustě, hustě, okej, okay, no kupuj, tak koupím ti to, ale dlužíš mi jako 50 Gček, kámo. 50 Gček, ty vole. Jako, a ještě tady má formát C, jsi docela silný jojo. Jo, ber, ber, ber. Kolik to má damage? 20 goldů, má to 29 damage. A, to jako je to dobrý jako druhý. Ale pro mě, ty máš ještě ten bonus, že jo. Jo, to je pravda. Spelunker Glowstick, what? Kamo, ber všechno. Já mám doma 60 goldů, jsem schopen ještě něco. Já mám pocit, že on se nám teďko nastěhuje domů. Jo, ale... Jak funguje Spelunker? Wow, kámo, wow. Spelunker Glowstick, tak to je mega. To je, a k čemu to je? No ty to nevidíš, ty nevidíš ty rudy okolo a takhle? To si děláš prdel, počkej, proč tohle nemáme doma? Počkej. To je dobrý, kámo, měli bychom jich možná nakoupit víc, že? No určitě. Já jich nakoupil 73. Ale, prosím tě, tak dropneš mi to teda? Ale to bys chtěl, jo? Ty, no, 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 to formatik C a format C a to... Pobyt, kamo, to je jeden silver, to si děláš srandu, tak to kupujeme miliardu toho, 99 jsem jich koupil. Tak tady máš no, teda, tady máš, ale jako... No fakt? To nevzal, okej, okay, dobře. Ne, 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 bral, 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 dej mi to. Angry okay. Yo-Yo Glove, to je ono? Kamo, proč to mám zase já? Vem si to okay. Sakra. Protože já nemám místo. Kamo, ale koukej, okay. Půjdeme do toho dungeonu a bude tam Magic Mirror, okej? Okay? Jsi na to ready? Okej. Okay. Počkej, já to musím chutnout, že ještě, jo. Místo něčeho. Jo. Musíš, bohužel, to je katastrofa, co ty jo? Zvládneš to vůbec, Baxi? Jako nevím ve místo čeho bych to měl, okej, okay, tak já to pohledám. O, co je tohle, kobalt, okej. Okay, a přiče, a jak teda vezmu to druhý, jak si to equipnu? Able to use dva jozy. Oh, bože. Hej, nevíš jak se to aktivuje, jako kdyby? Ale nemám se menší tušení, to už je tvůj boj, Baxi. Aha, to je můj boj, dobrá. O, ale našel jsem tady něco hezkýho. To neříkej mi, že musím mít stejný jojíčka, ne, to je blbost, nemusím. Kolik máš životu? 300, jo, tak jako dám ti to, no, ale... Jo, okej, okej. Hej, tady je česká botová, a jo, teď si to vydal. Kamo, ty spelunkery jsou krutý náhodou, že to takhle funguje, to jsem vůbec nevěděl. Já jsem strašně rád, že jsme sem šli. Ale pojď sem, prosím tě. Oh, takhle, aha, už, já tady vytasím je obě. Hele, Baxi, tady ti hodím tohle, na. Wow, proč nemáš, proč máš sakra takový bordel v inventáři, Baxi? Počkej, tak pojď ještě jednou. No já to nemám, to spadlo dolů. Aha. To je v pohodě, já mám dvě jojíčka, já tě zachráním. Oh, Spelltone, kámo, na tom se dělají dobrý spely, jo. Nice, nice, nice. Hej, ale já nechápu, jak to přesně funguje, jo. To prostě ono to spopne jako kdyby druhý jojíčko v real timeu nějak. Nejspíš, já fakt nevím, Baxi, já fakt na tomhle nerozumím. To je zajímavé, to je zajímavé. To je šílený, že to stojí 50 goldů tady tahle věc. Ne, já nechci házet tyhle ty spelunker, ježišmarja. Ty prostě nevíš, kam zmizel ten obchodník mimochodem? Oh. No, torčky, nemám tušení. Já podle mě se teďko přestěhoval k nám domů. Aha. Dobrý, hele, tak jo, za tebou zase zpátky. Kamo, tady je těch podělaných vos, no včel, nebo co to je? Kamo, jsem mrtvej. Ne. Děkuju, že jsi mi pomohl, Baxi, děkuju. Ježíš, už jdou. Super, dobrý, tohle je zábavná hra, lidi. Kamo, jak mám ty dvě hodnička teďka, já jsem bůh. Tady je to úplně bobří, hele, našel jsem další krystal, což je nice. Ber. To je jako, to je jediná věc, která nás tady reálně fakt jako dost boostne. Oh, kámo, kolik toho tam je? Vidíš to tím spelunkrem? Jo, vidím no, tak to je všude. No, to po mě střílí, a jo. Jo, mimochodem, já si chci udělat ten světelný meč, lidi, do příště nafarmím dost těch hovadin na to. A udělám co si... to tady je dole? Díval ses? Nedíval, tak jestli se chceš dělat na každý iron, tak pro mě za mě posluš. To je kobalt. Kdyby se zahádil kobalt, jo. Čemu je potřeba kobalt? Že kobalt nepotřebujeme vůbec ničemu. No, ale ty to musíš to dostat, abys to držela, ty v ten moment to už uvidíš. Víš to? Jo. No. Zkoušej si to. A jo. To je drsný, že? Ale nevidíš, co tam je, ale víš, že tam něco je. To je škoda, to je, že to není... To je dostat užitečný, kámo, jako nebudu ti lhát. Ale škoda, že to není v tým next levelu, že to vyloženě ukazuje, jak ten spelunker potion, že je tam třeba adamantium.
To ano, to by bylo skvělý, kdyby to ukazovalo, ale to bychom chtěli asi po této hře moc, že? Hmm. Já mám jako nacházím tady hodně té rudy. Ale jako jestli chceš, můžeme jít někam jinam, mě to jedno, ale já přemýšlím, že tady mám jako hodně věcí právě, jako co můžeme. Adamantium potřebujeme najít, jo. Jako je tady hodně věcí ještě, co bohužel. Aha. Wow, želva tě zabila, jo. No. Teda. Ty se nestydíš, kamaráde, že se nestydíš. Tokrát jsem vůbec nevšiml, tady ještě ta voda, kdyby tady byla ta voda. Mě ta voda tak strašně moc frustruje. Já tady vodu nemám, hele, a našel jsem, to je granite, že? Ok, do granitu nechceme. Já už jdu za tebou pomalu jistě. Ne, kamo, jungle slime, ne! To je strašná mrcha. A tady je ta kytka ještě. Ok, už se portím za tebou, jenom jsem si trochu vyprázdnil inventář. Tak jo. Ahoj, jsem zpátky, chyběl jsem ti. No, jako chyběl, ale doufám, že tady se mnou budeš teďko trošku díl. Mě zajímalo, proč, to je dobrý, že mám. Ve dvě, jo, ale překvapuje, jediné, co mě překvapuje, já jsem měl pocit, jako, že používáš ve stejný čas, víš co? Ne, že se ti jako to druhý spavne v průběhu akce nějaký. Ona, na to jsou nějaký pravidla, ale já jim nerozumím. O můj bože, kámo, tady je zase takový chaos. Je pavouk, dobrý, mrtvej. Ty bossy jsou nejhorší. Ah, dobrý. Já přemýšlím, já se úplně fokusuju tady. Ani ta želva fakt dává damage, na to si musíš dávat pozor. Všechno tady dává fakt velký damage. Jo, ale tak to je drstý, ty dvě vějíčka jsou fakt dobrý. Kamu, já už zase nemám poušny, já jsem si jich vzal 30. Ne, fakt. To je blbost, já jsem je musel, aha, já jsem doma dal quickstack, už si uvědomuju, ok. Ok, nemám co říct, okay, já tohle udělám vždycky. Našel jsem srdíčko, mám se ho brát, yes. Nebo budeš ty? Jo, ber ho. Ok, ok, ok. Dobrý, že mě i to jojíčka svítí, jak jsi mě dal to hello jojíčko. To je oh mega. Shit, do prd! Kamo, ale taktika extrémně to štve. Na mě spadl shooter a přežil jsem, ale potom ještě začal na mě kutálet do kopce. Oh, tam je kamo, ale tak to musím tam jít zpátky. Pak si dělej ale, jako fakt ti říkám dělej, protože... Máš s tím problémy, říkáš zase jo. Mám velký problémy, mám jako fakt životní problémy. Dobrý, jsem tady. Oh. To se stalo zlato. Nemáš nějaký poťáky nahoru třeba? No, to se dělal říct dřív. Jako moc jich nemám, no, ale určitě nějaký ještě najdu. Dobře, to je v pohodě. V zásobě, jestli bude potřeba. Já se s tím nějak poperu, ale... je to tady docela divočina lidi. Ale jako je všechno je možné za správnou cenu. Počkat, dobrá, musím jít zpátky pro... Já si myslím, že ty nejseš ten, kdo bys tady měl určovat cenu po tom, co mi dlužíš ty 70 goldů. To je pravda. To s tomu souhlasím. Kámo, našel jsem další srdíčko, mám už dvě. Nice, ok, ber je. O, tak pojď ke mně, orychalku. O, tebe jsem miloval celý můj život, jsem tě chtěl. Jsi v pohodě? Jo, já jsem v pořádku. Ok, v pohodě, já se jenom ptám. Kámo, tady je další podělaný shooter. Ne, tak ne, tentokrát se na mě nevyvalí. Ha, vyděžil jsem ho. Počkej, tebe zabil shooter? Wow, ok. No, předtím mě zabil shooter, ano. To je jedna z věcí, ke kterým by ses nikdy neměl přiznávat, kámo. A jo, a zabilo mě armáda vos, ale fakt je silný. No jo, jo. Bojoval jsem až do posledních sil. Teď je už je pozdě. Aha, okej. Okay. Co mě furt zabíjí? Kámo, tady jsou další česky, chceš si je otevřít? Ne, já jsem taky našel česku, tak v pohodě, ale já bych rád přežil. Suspicious looking eye, to já nepotřebuju, gold to si vezmu. Angry Feral Claws, 12% melee speed increase, wow, okej. Okay. Tyjo, tyhle ty jungle česky jsou docela dobrý. To je ano. To nečekal. A to jsou ještě ty základní, to nejsou ani ty speciální podle mě. Kromě ty hard modový. Ale jedna věc mě točí... 99, kámo! Ta věc mi dá za 99. To je nepříjemné. Ježišmarja, okej, okay, to je ta mrcha, co mě zabila. Hele, tohle už ani není džungle, ne? Já si myslím, že ještě možná jo, nebo ne? Člověče, já nevím, já to podle mě tady nemáme vůbec podle čeho to poznat. No, každopádně, ok, jsem rád, že jsme zase v nějaký rozumný pozici. Já jsem se zakopal do země, aby mě prostě všichni dali klid. To jsi udělal velice moudře, Baxi, to jsi udělal velice moudře. Hele, jo, vypadá to, že je to fakt jako něco jiného, no. Že fakt jako tady jsou... A tohle podle mě bude, ou, ale tam podle mě bude orychalkum, je to možný? Nevidím ho, ale je jo, tam, jo, vidím, je tam. Ej, nice. Ber. Hej. Je to orychalkum, jo? Kamo, ne, to je adamant, ty ho nemůžeš vytěžit, kámo! Aha, to je adamantium. Tak já ho vytěžím. No, okay, ale to z toho, je, úplně to první, co bych z toho udělal, je drill, protože potom můžeš podle mě už těžit i ten, jak se tomu řekne, ten zelený materiál, který bych fakt jako rád vytěžil. Jo. Je to tak? Já teďka nevím, já se potom podívám. Ten zelený vůbec. Ten zelený, to je ten poslední, že jo? To je ten, z kterého se dělá potom třeba shroomite.
To je titanium? O ne, to je ten zelený orichalkum. Titanium aha, je... Aha, takže to je chlorofyt. No. Říkám to dobře? Že jo. Já se podívám ještě, já nechci ti kecat, ale no prostě je to jo. Ještě silnější a nemůžeme to vytěžit, to znamená, že to bude silný. Chlorofyt, to by asi dávalo smysl, já jsem ho totiž nikdy neviděl ve hře. Ale podle mě musíš to s něčím kombinovat, že to jako kdyby je tam ten materiál, ten zelený, tak nemůžeš jako jen tak sám od sebe použít na set. Jo, je mi to úplně jasný. Jo, tak ty endgame sety, ty endgame rudy nejsou vůbec... Praktický. Jsou jenom o tom beton, jenom o tom, že prostě to je těžký sehnat, musíš to skombit. Jo, tak to jsem rád, že jsme narazili na tenhle důl, protože zase tady jako podle mě bude hodně věcí. Oni tady není nic vytěženýho překvapivě, protože jsme tady ještě nebyli. To asi máš pravdu. O, našel jsem, tyjo, to je další kobalt, ten já teďko nepotřebuju vůbec. To je hrozný, že? Předtím bys za ten kobalt dal cokoliv na světě. A teď, kobalt. Jako tak se to stane, no, to je prostě... To je funguje život. O, kámo, yes. Yes, našel baby! Něco pěkného? Co jsi našel? Protože ty o moje srdíčka nemáš zájem, tak si je beru já. A už mám 4 kila. Počkej, co? Ne. Jo? Já jsem tě ho hodil, ty to nevzal, tak říkám, OK, Max to nechce, to je v pohodě. Já to chci, já nemám inventáři místo sakra. No, nechal to tam ležet. Já jsem ani nevěděl, že jsi něco dropoval, to mě nemůžeš dělat. To je smůla, kámo. Ale tak ber to tak, že teďko půjdu všechny tobě. OK, no. Hele, jo, kámo, já jsem našel ten biom, ten, jak tam je, ten halus biom jsem našel. Jo. A já nevím, jestli to je to, co bychom měli teďko dělat, ale pravděpodobně tam teďko půjdu farmit ty krystaly, protože jako... Jo, na lightsaber? Na lightsaber, no, já prostě chci ten lightsaber, lidi, to není ani jako o tom, že by to byla nějak dobrá zbraň, to je prostě taková i ten vnitřní chtíč, který mu prostě ví, že neuhneš. O, kámo, našel jsem další adamantium. Kámo, tak to je nice, tak já jdu ale za tebou, počkat, vytěžit, jen. Takže pojď za mnou. To je hodin. To no, no. Krásně tě ho tady v obkopu, krásně mu tady udělám prostor, aby mohlo skvětat. Jsi hodně daleko ode mě, tyjo. Jsi si dal trochu jiným směrem než já? Okej, okay, nice, jsem na něho narazil, už ho těžím. Teď můžeš říct, že jsi našel nějaký další, uděláš mě velkou radost? Neudělám. No. Protože jsem žádný další nenašel. Myslím, adamantium je na stejný úrovni jak titanium, že? Jestli se nemýlím. Já třeba vůbec ani jsem doteď netušil, že je to úrovňově a našel jsem další BTV. Protože to je zase jako kdyby to je stejný jako Crimson World a to, že jo. Tam mám další boxy, jestli máš zajímá. Další? Oh shit, jo, to mě moc zajímá. Já krát přemýšlím, kde ty seš, ježiš, ty seš brutálně, ale jak ses tam dostal. To musím celý obejít, jo? Jak brutálně, nemusíš, je tam cesta. Já našel jsem jako další následuju. Dvakrát. Dvakrát? Yeah, baby, teda jestli to není orichalkum, což teďko ještě nepoznám. Možná je. Jasně, jo, kámo, to je orichalkum, a tak to nevadí. To se nám hodí, jeho strašně to je, to je super, kámo, to potřebujeme, obojí potřebujeme teďka jak sůl. No, ten adamantium je taky pěkný, no, ale je takový trochu na houby pozici. Ber ho, to je v pohodě. Vytěžíš. Nic se nestane, slibuješ? Vládneš, Baxi, já ti věřím. Kámo, ta láva Míra tady všude. Míra, kolikrát to jediný, co potřebuješ. Okej. Okay. Okej. Okay. A možná ti dám dolů, ale budu muset pustit lávu. Ne, musíš. Okay, to není nic, co bys musel dělat, fakt ne. Máš navíc, Baxi. Petri, mám pro tebe špatné zprávy. Máš navíc, Baxi. Tady není žádná jiná možnost. Je tady spousta jiných možností, ty se to jenom nechceš připustit. Já to vidím jako jediný východisko. Nevidíš. O, kámo, tady jsou pavouci. Nice. Jak nice? To není vůbec nice. Kámo, oni dávají strašný damage. O, oh, můj bože, foj. Black Recluse. Spiderfang, oh, z nich padají spiderfangy, ty jsou potřebují. To je dobrý, ne? To je jed nebo něco takovýho, ty vole. Fuj, další, běžte pryč, foj. Kámo, ty pavouci jsou fakt hnusný. Nemáš je rád, jo. Ty jsou fakt Kudáčky. Jako nechutný. Slyšel jsem, že ty Crimson pavouci jsou ještě hnusnější, ale... Hele, já se snažím nějak dostat týka za tebou, no, ale... Pojď ty, Mrcho, pojď za mnou, dělej. Ha, you want some, fuck. Je dobrý, je mrtvá, je mi nedělej vedry, hlavně týka neumři. Kámo, tady jich je, to je úplnej nest, ty vole. Ten dělá, tam je šance úplně... na to Spider Queen, podle mě. Ty již tak dívej. To vůbec nevím. Oh, ne. Žij, vedry, žij. Kámo. Jsem tam bez životů, kámo. Hilfe, máš v pohodě, tady nikdo není. Všichni se tyhle kokony, když je rozbíš, máš toho něco, nemáš, okej. Okay. No já jsem všechny vyzabíjel totiž. Mám 7 Spider Fangů. Nevím, čemu je potřeba. Mám pocit, že to bude něco. Hej, počkej, pojď dál, kámo, tady ještě jsou další. Já bych rád, já mám 20 životů, kámo. A jo. Já fakt jako nejsem teďko úplně, oni dávají strašné rány. Dávaj, no. To jsou šílenci. Hej, co tady tohle? Web stylist?
Že to na něco využijeme. Ty vole, ty jojíčka jim dělají tam extrémní toho radec, podívej. Ty jojíčka jsou silný jak svině. O, ježiš, ty holka, do takovýhle pozice se dostat fakt nechce vydávat. Jo, ale ty pavuce jsou fakt silný, že? To vůbec nechci připustit, ale... Au, ok, dělal jsem si srandu jenom, nebojte, v pohodě, to byl jenom prank. Hej, tady někdo je, web stylist shop. Ukáž. A jo, to je super no, objevil jsem tady tradera, akorát nevím, jestli se s ní úplně nějak tak jako zajímal. O, já nemám žádný poťák další, sakra, počkej, tak uděláme to. O. Já tě pomstím, jestli ti to udělá radost, Vedry. Vedry. Děkuju, taky bych chtěl takovou skvělou zbraň, jako máš ty baxy. Hele, jestli ti to potěší, tak jsem vzal tvoje goldy. Takže tě pak můžu dát zpátky, jak už jsem tě jestli nějak dlužil. Tak budeme aspoň teďka quit. To je skvělý, kámo. Jsem rád, že jsme na stejný myšlenkový vlně. Oh, je srdíčka. Nice, 380 už mám. Dneska kámo někoho pobodám. Ne! Dobrý, já jsem rád, že nejsem viděný teďka v baráku. Žbora. OK, kámo, dáme poslední pokus v džungli, tyjo, aha. My už dávno nejsme teda v džungli, my jsme úplně kámo někde. Já vím, hele, já prosím, já půjdu jenom pro ten adamantium, protože já vím, že bude strašně potřeba a budeme fakt rádi, že ho máme. Jo, to já snad o tom vůbec nepochybuju, ale přemýšlím, jestli, jako jsem rád, že jsme našli tu stylistku, kámo, ale přemýšlím nad tím, jestli my jako tak moc potřebujeme. Nepotřebujeme. Jestli tam dnes se nedalo ještě se na něco jiného, jako u těch babouků. Hele, možná nějaká ale... zbraň mám pocit. Hele, tak je tady něco zajímavého ještě, chci další adamantium. Kolik vůbec máš, kolik máš ty rudy? Hele, 115. Já je to, že jsme rovno tady dole, nedáme symbolicky. Máš panenku? Já si myslím, že se určitě jedna najde. Takže opatrně padej, kámo, tady budeme určitě nejspíš úplně mimo. Jep. Hele, možná bychom si měli ale posunout nějakou jinou část. Nemyslíš? Kamo, domů se asi nedostaneme odsad, že? No ty jo, já ne. Hele, jako potřebujeme dlouhou platformu, jako určitě kamo, podívej se. Ne, já se chci tě podívej se na mapu, prosím tě, dole, jako k nám se nedostaneme. To ani absolutně jako nehrozí v žádný dimenzi. Ano, mě jde o to, že nemáme žádnou fucking panenku, ok? Máme, já mám. What? Tak to ty vole, ok, tak to bude challenge aspoň. Aha, já umírám, oh shit. You feel vibrations from deep down, co to znamená? Nevím. Já... Co to znamená? Kamo. Cítíme vibrace, kámo. Ježiš, já vím, hard mode boss, jdem se ho zabít, kamo. Jakej? Kamo, to bude ten mecha had. Mecha? Jo. OK, tak jo, chce nejmu nechat zpátky, zabít. Ale nejsem si jistý teďka, ale myslím si, že to je ono. Jo, je to možný, ono je šance, že se ti spawne. A to bysme tady už byli na někde. Kamo, ne, je možný, jestli je noc, jestli je teďko noc, tak je možný, že se nám tady každou chvilku spawne. OK. Jako minimálně by to bylo zajímavý to zkusit. Jako můžeme ho dát. No, nemyslím, kamo, hlavně bychom měli povede z něho ty ory. On má ty lasery, jako já si myslím, že to upřímně nedáme. Hlavně bychom ho měli dávat pryč od naší báze. Já tady jdu postavit další platformu, ať to máme nějakou šanci. Myslíš si, že už by se neměl dávno ukázat tady někde? Uvidíme. Oh, kamo, máme tady návštěvu, Baxi. Ne. A jako fakt ležit návštěvu, jo? Já mu nedělám vůbec. Dobrý, nic, já mu něco dám, kamo. Ty vole, kamo, to půjde. To půjde. Ty vole, uvědomuješ si, že on má 80 tisíc HP. Tak je čas, aby se pak začal sakra snažit, jako. Kamo, jako věř mi, já se snažím, já do toho dávám svoje maximum, okej. Okay. Ale... Kamo, ten dává tak ten je extrémně, kamo, Destroyer jako jeden z těch silnějších. Kamo, ty nemáš žádný životy už, ty jsi mrtvej normálně. Musíme, ty vole. Dobrý, drž to! Vedry, ten bude dneska ještě mrtvej! Tak, pojď ty šmejde jeden. Kamo, už má 20 litrů dolů. Už fakt jenom kousíček. Kamo, nemá 20 litrů dole, má, já to vidím. Má 14. 14, dobře, 14. Kamo, co ty lasery, co s tím mám dělat? Kamo, já na něho půjdu gunu. Hej, proč mě to nespomne? Jo, ono je ten delay no, fakt to dlouhý. Je prodloužený, no. Já mu fakt jako nedělám skoro nic, ty vole, to je hrozný. Tak jo, pojď. Kamo, co je tady tohle za blbost? Au, ok. Drž to, Baxi, drž to. No, tak to nebudu držet ani za hovno. Kamo, tady se spomnulo miliarda bobek. O ne! Já, my fakt nejsme ready. My fakt na to nejsme ready. Já vím, že nejsme, tak bylo dobrý to vyzkoušet, víš co? Jako, teoreticky by šlo, kdybychom si postavili z materiálu, ze kterého, který nevybuchuje. Ne, hlavně Destroyer je jeden z těch nejtěžších, kdyby to oko bychom na 100% dali.
Oko má okay. nějakých 20 000 dobře. Životů, tady tohle má 80, dobře, dobře, ne? Dobře, počkej, tak já budu vyvolat. Ne, a kolik má, když oko má nějakých 20, ne? To jo, ale je mnohem těžší ho trefit, ty vole, oko nemáš všude. To je asi pravda. Ne, kam fakt jako není to sranda ty hard mode bossové. No hele, máme ještě dost času se na to připravit, tohle byl prostě takovej random test. Jsem rád, že aspoň máme jako poměřený, jak daleko nám jakoby... Jaký jsme hovínka. Jak moc nám chybí prostě do toho, abychom zabili toho bossa, že máme teďko tušení, že musíme progresovat. Kolik máš orichalku, Min, tak se zeptám tě. Já teďka se snažím vycraftit ty bary, abych ti to rovnou mohl říct. Orichalku mám celkově 19 barů. Okay. Kobaltu 6 barů, ale adamantine tady nikde nevidím. Jak to? Hej, nepotřebuje tak. Na to nějakou special furnejsku? Čekaj, já se jdu podívat. Je to možný, je možný, jo, kámo, potřebuješ totiž na to zkombit Hellforčku s nějakýma barama, nebo s něčím takovým. Ježiš, crafting station adamantium forge, tak jo, jak ti hned řeknu. Adamantium forge, no to potřebuješ rudu a Hellforčku, myslím. Aha. No, a tak to uděláme, ne? No tak šup do toho. Počkej, tak máš někde, čekaj, tak já si zničím tuhle, čekaj, to je helforčka. Že bych si udělal Orichalcum Sword, nebo Repeater, Kam, jak se to zničí? Co? Tohle? Jo, já jsem to zničil něčím jiným. Dobrá, díky. Dobrá, tak mám to udělat, jo, teda. Jasné, plásnout, pojď do toho, stejný sakra. Místo? yes, máme Andrej, yes! Počkej, můžeme zazoomovat, zazoomujeme, vidíte, jak se tam peče? Máme, jenom. Máme tam kroca na vevnitř, lidi. Kámo, ty věci z toho jsou hodně dobrý. Jo, jsou dobrý, jo. Já se podívám, ale nemůžu udělat, já bych nejraději udělal ten drill jako první. Hele, jako meč tady dává za 61. To je hezký. Jako je celkem pěkná částka, troufám říct. Meč za 61. Jo, to mi štve, že jsme nedali toho destroyera, tak to jsem čekal, jako nemáme skoro nic. Jako s kobalcel ten bolt, takového vlastně ještě nedáme. Jako mě štve, hlavně ty jojíčka jsou dobrý, ale mě štve, že to fakt jako nedává dost. No, tak hold, musíme našetřit na Orichalcum set a hele, já se tady rovnou udělám Orichalcum helmet. Dáme tady nějaký dobrý postýlky, aby se mohl nastěhovat tam ten týpek, mě fakt strašně zajímá jako... A jo, tady dole už je to plný, jo? Ne, není to ještě plný. Není? Není, takže ale... on se nenastěhoval. Já nevím, ale tady nahoře tam chybí, jo, tam chybí, hlavně tam chybí dveře. Takže musíš vyrobit dveře a hej, tyhle proč se nenastěhoval? Co to je sakra? Já nevím, možná to je okupovat. Počkej, my se můžeme podívat, můžeme kliknout tady na housing. Ne, jsou tam dva volné baráky, a nenastěhoval se, takže nevím. Hele, jo, každopádně lidi, to bude pro tohle všechno. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, že necháte palec hore, pokud chcete vidět víc videí z Terrarie samozřejmě. A jo, mějte se krásně, zatím.